Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude haul. Kdo by mě ještě neznal, jmenuji se Parča, starám se o poníka jménem Eli a starám se o křížence Hucu a Apalúzy jménem Gulík. Dneska mi přišel balíček a já jsem se rozhodla, že se s váma podělím o to, co mě přišlo. Omlouvám se tady ještě za ten kabel, ale musím sluchátka, abyste mě dobře slyšeli. Takže myslím si, že se můžeme rovnou vrhnout na to. První mi tady došly gumičky od Waldhausenu 50 gramů. Je to jenom teda tady ten maličký pytlíček a ty mě stály 35 korun. Nejsou to teda ty placatý, tak doufám, že se nebudou trhat. Stály teda jenom 35 korun. Jsou teda pro Gulíčka, protože Eli má hybu na stojáka, takže jsou mi gumičky k ničemu. Jako další, co nám přišlo, je tady takhle 3 likitky, jeden je teda pro Klárku, jeden je banánový a jinak jsou ostatní jabkový. Jeden mě stál 47 korun, tenhle banánový je pro Klárku a jabkový jsou pro nás, protože jabkový už jsme měli u poníku několikrát. Jeden je pro Gulíka a druhý je pro Eldu. Jako další, co tady mám, tak jsou ještě další 2 pamlsky. První jsou tady tyhle jableční Waldhausenu. Je to teda 1 kilo a stále mě 92 korun. Už jsme je měli minulé, sice mrkvový, ale už jsme je prostě měli, Gulíkovi hrozně moc chutnali. Tak jsem mu je koupila znovu, takže jak už jste mohli pochopit, jsou pro Gulíčka. Voní i přes ten obal a voní fakt nádherně. Jako další jsou teda tady tyhle HKM mrkvový pamlsky, těch je teda 750 gramů a ty mě teda stály 69 korun a ty jsou teda pro Elinku. Jako další tady mám tonikum na hřivu a na ocas od Equinatura. Je to takovýhle. Je to 250 ml a stálo to 160 korun. Dostala jsem na to recenzi o to, že potom prej rychlejší roste hříva. Jako další jsou bandáže, jsou to tmavě modrý Waldhausen bandáže, ty mě stály 189 korun. Jsou to teda 1 metr, jsou šety. Už mám tady tyhle dvoje vlastně, ty už jsou troje do sbírky a jsem s nima nadmíru spokojená. A ještě tady mám vlastně 2 věci pro guláška. První jsou tady tyhle třásně černý fulkový. Ty jsou teda taky od Waldhausenu, ty mě stály pro 84 korun. Ty jsou pro Gulíka poslední věc, jsou tady tyhle plátěný otěže od Derby. Jsou hnědý a tady toto je prostě obyčejná kůže. Jsou fulkový a jsou pro Gulíka, protože má hnědý vybavení a měl jenom určitý provazový hnědý otěže anebo černý plátěný. Duličky, omlouvám se, že jsem na jiném místě a ještě je to vlastně jiný den, protože mi do balíčku zapomněli dát z Aurashopu jednu věc. Každopádně domluva byla úplně skvělá, napsala jsem mi to včera, když mi dorazil balíček a hned mi tu věc ještě odeslali, takže tu mám ještě takový malinký balíček. Je to teda věcička pro Eli. Je to tady tohle úžasný vodítko od HKM Funny Horse. Já ho ještě rozdělám. Ne! 180 cm má teda tady tuhle normální karabinu. Máme Funny Horse ohlávku, máme už ji docela dlouho, takže jsem se rozhodla, že si k ní koupím i vodítko teď konečně. A to by bylo teda tentokrát už pro video všechno. Já se s váma loučím a ahoj!